A teď poprosím Petra Mlsnu z Ministerstva vnitra o to, aby nás seznámil s aktuálním stavem příprav na GDPR v České republice. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozornost, kterou budete věnovat mému příspěvku. Já se ho zhostím trochu praktičtěji. A podíváme se na stav příprav Ministerstva vnitra na GDPR. Ministerstvo vnitra paradoxně má koordinační roli vůči Úřadu pro ochranu osobních údajů, byť pro někoho je to možná zvláštní, že de facto Úřad pro ochranu osobních údajů nejedná samostatně někdy a musí být ta činnost koordinována. No to vyplývá trochu z kompetenčního zákona, koordinační role Ministerstva vnitra vůči veřejné správě a vůči spisové službě. Poznámka první. Kdo dodržoval do dnešní doby z toho fascikulu těch zákonů, které tady pan Pokorný ráno ukazoval, dva zákony, a to je zákon 101/2001 o ochraně osobních údajů a zákon 499/2004, což je zákon o archivnictví a spisové službě, tak z 95% plní povinnosti, které GDPR přináší. To znamená, není to žádná převratná novinka. To znamená, GDPR v podstatě v českých podmínkách není nic jiného, než že nedodržování těchto dvou klíčových zákonů nás dobíhá v roce 2018. To je asi ten reálný stav. Z části o tom už hovořila paní doktorka Matoušová. Poznámka druhá. GDPR není záležitost jenom státní správy. Je to záležitost nadrezortní, z části samozřejmě já budu primárně hovořit k veřejné správě a ke státní správě, ale nelze opomínat tu rovinu biznisovou. A ta rovina biznisová se mnohem více než samotná příprava na GDPR projevila v nabídkách, které jsou nabízeny státním subjektům, subjektům veřejné správy, soukromým subjektům. A to heslo vystrašit a vyfakturovat, já se k němu musím přihlásit, to je moje heslo, to jsem poprvé použil já. A vzhledem k tomu, že ho opakuji pořád dokola, tak si za ním stojím. Ale myslím si, že tak, jak se začal blížit květen 2018, tak ta panika možná u těch, kteří si alespoň otevřeli nařízení o ochraně osobních údajů a podívali se na stránky Ministerstva vnitra, alespoň mírně opadla. Chtěl bych upozornit, že Ministerstvo vnitra na svých stránkách www.mvcr.cz má hned na úvodní straně speciální šuplík na GDPR problematiku. Je tam rozcestník na nejrůznější metodiky jiných rezortů, státní správy, ministerstva zdravotnictví, ministerstva školství a tak dále. A lze tam získat asi nejúplnější přehled o nejrůznějších metodikách, které jsou k dispozici ze strany státní správy, ale jsou tam také odpovědi na nejčastěji kladené dotazy. Ty jsou skutečně značného rozptylu. Od samozřejmě těch absurdních, kterými biznis vystrašil jednotlivé správce osobních údajů, primárně ty nejzranitelnější, školy například, jeden příklad za všechny, budeme muset mazat naše fotografie, které máme na webových stránkách, protože jsou tam obrázky dětí, které k nám chodí do školy a podobně, tak my jsme to pojali jako vnitro a společně s úřadem jako skutečně praktickou věc, kdy tam naleznete nejčastější dotazy, vyvracení těch mýtů a jasně stanoveno, kdy ten informovaný souhlas musí být poskytnut. Zároveň za druhé nebo za další na těch stránkách naleznete i to, co je v České republice pole neorané a kde ta realita oproti tomu digitálnímu Česku, tak trochu vysněnému zaostává už od 90. let, a to je spisová služba. Spisová služba a podmínky, které stanoví zákon o archivnictví a spisové službě, nejsou v drtivém počtu případů ze strany územní samosprávy dodržovány a souvisí to s tím živelným zaváděním nejrůznějších spisových služeb v 90. letech, a do značné míry, a to jde za vrub Ministerstva vnitra, absencí přísné a možná i plošné kontroly, nakolik se skutečně archivuje a vede spisová služba v souladu se zákonem. To je výzva do budoucna veliká. Na stránkách Ministerstva vnitra k tomuto tématu
minimálně alespoň pro vás jako pro správce, naleznete poprvé z celého právního řádu vytáhnutý přehled skartačních lhůt podle nejrůznějších agend státní správy nebo veřejné správy, správy obecně, tak abyste měli možnost si poměřit to kvantum osobních údajů, které máte jako správci ve vašem držení, zdali už náhodou neuplynula skartační lhůta. A jestli si nemůžete usnadnit před 25. květnem práci tím, že některé údaje prostě vyskartujete, protože už jsou dávno po skartační lhůtě. Je to věta, kterou opakuji pořád dokola, ale usnadníte si tím značně práci. Ten manuál má asi 40 stran, takže máme na 40 stranách různé délky skartačních lhůt, což je také otázka evoluční od roku 1990. Ministerstvo vnitra, další poznámka, ministerstvo vnitra je předkladatelem adaptačních zákonů společně s úřadem. Tady je potřeba říci, že ty už byly v nedávné době přeposlány vládou do poslanecké sněmovny a vnitro se snažilo využít prostor pro výjimky, které GDPR stanoví a ono jich zase teda tolik nestanoví. Já bych to úplně nestavil, takže národní zákony si mohou upravit téměř vše odlišně od obecného nařízení. Ale ministerstvo vnitra se pokusilo, a ta debata určitě bude pokračovat ještě v poslanecké sněmovně, využít nebo zavést do našeho vnitrostátního zákona výjimky pro malé obce jedničkového a dvojkového typu a pro jimi zřizované příspěvkové organizace. Čímž se zase vracíme ke školám, k malotřídkám, jejichž vlastně zřizovateli jsou obce. Ta výjimka byla v návrhu zákona vypuštěna, při jednání na vládě byla označena za diskriminační, ale předpokládám, že řada zákonodárců, kteří sedí v tomto sále, bezesporu toto téma nadhodí ještě v průběhu parlamentního legislativního procesu. Co můžete nalézt na stránkách ministerstva vnitra? Vedle těch obecných metodik o tom, o čem je to nařízení a tak dále, což už bylo tisíckrát řečeno, tak nápomocné mohou být zejména checklisty, které tam ministerstvo vnitra dalo. To znamená vůbec taková preliminární úvaha každého správce, primárně tedy subjektu veřejné správy, v jakém rozsahu na ně GDPR dopadá a zdali jsou na něj připraveny, případně, aby když si pravdivě odpoví a zaškrtnou otázky, které v tom checklistu jsou, jim dole byly identifikovány ty jejich problematické rejstříky, registry, prostě obecně některé druhy zpracování osobních údajů. Je to primárně pro ty malé obce, které byly nejvíce vystrašené tím, že dostanou od úřadu 10-milionovou pokutu. Byť ta stávající úprava zákona 101 umožňovala také udělovat drastické pokuty a nikdy za celou tu působnost nebyly. Ale biznis zafungoval dobře, vystrašit 10-milionovou pokutou starostu malé obce samozřejmě funguje jako dobrý zdroj pro biznisové peníze. Druhá věc, nebo druhý praktický materiál, který tam můžete nalézt, jsou systémové analýzy. Vnitro udělalo systémové analýzy z hlediska působnosti územně samosprávných celků. Jsou tam dvě, jedna je pro obce a jedna je pro kraje. U těch krajů je to podstatně jednodušší, protože jimi vykonávané agendy, ty jsou de facto normované, jsou všude stejné, ten rozptyl je plus minus 2%, ale u té systémové analýzy obcí jsme to udělali plasticky tím, že jsme vzali jedničkové obce, dvojkové obce i statutární města. Tak, aby se skutečně dokázali v té systémové analýze vystihnout jednotlivé rozdíly z hlediska výkonu agend. To znamená, ta systémová analýza, pokud se na ní starostové, primátoři, hejtmani podívají, tak dává poměrně dobrý návod, jak identifikovat rizika v rámci jimi řízených údajů z hlediska typizovaných agend, které vykonávají, a také jaká doporučení by měli přijmout. Možná k systémové analýze jedna důležitá poznámka. Systémová analýza není povinnost. Provedení systémové analýzy není povinnost. Je dobré, aby obce skutečně před 25, nebo územně samosprávné celky obecně řečeno, před 25. květnem takovou inventuru zpracování osobních údajů provedly, ale je to doporučení, není to povinnost,
A je na odpovědnosti každého správce, jestli to provede nebo to neprovede. A když to neprovede a následně se při kontrole zjistí, že nedodržuje obecné nařízení, případně vnitrostátní legislativu, tak odpovědnost jde plně za ním. Výhodou těch systémových analýz na stránkách ministerstva vnitra je to, že jsme je i odkonzultovali s úřadem. Vzali jsme i doporučení, která nám úřad dal, aby jsme do nich ještě zapracovali. To znamená, je to skutečně materiál, který nebude procházet verzí 1.1.1.0, 1.1.1.2, bude se pořád vyvíjet v čase. Zároveň jsou tam připojené také vzorové dokumenty, protože samozřejmě správci na úrovni územně samosprávných celků budou muset měnit vnitřní předpisy. Nakládání s IT technikou, spisový řád kanceláře a tak dále a tak dále. Třetí důležitá věc, která je tam k nalezení, a to je ten pověřenec, kterého zavedlo nařízení o obecné ochraně osobních údajů v článku 37. Není pravdou, že by od státní správy nevycházely signály, že je nesmyslem, že co jeden správce, to jeden pověřenec. Není to vůbec pravda. A i ta metodika k pověřenci, kterou vydalo ministerstvo vnitra, jasně říká, že je možné, aby se buď personálně dohodly obce, to znamená, že jedna konkrétní osoba bude obhospodařovat 5, 10, 15, 20 obcí, ale zároveň, aby se dohodli i systémově a uzavřeli dohodu, že někdo z konkrétní obce X bude vykonávat tuto agendu pověřence i pro obce okolní, třeba v úrovni toho daného mikroregionu. Na koho dopadá povinnost mít pověřence? To je taky velice častý mýtus nebo předmětem diskuze tato otázka. Nařízení hovoří poměrně jasně. Za prvé, buď je to správce či zpracovatel osobních údajů, který je orgánem veřejné moci nebo veřejným subjektem. Což v podmínkách spojeného modelu, kdy samospráva i státní správa je u nás, řekněme, zhluknutá na úrovni obcí a neexistuje jasné dělící kritérium, tak jsou to vlastně všechny obce, ale jsou to taky i jimi zřizované příspěvkové organizace, které vykonávají nějaký aspekt veřejné moci. Proto jsou to i ony školy, například i ony školy, dokonce i mateřské školy, protože i rozhodování o přijetí nebo nepřijetí žáka do školy je prostě úkonem, který podléhá nebo který je lemován správním řádem a tudíž je výkonem veřejné moci. To ukazuje, jak možná by bylo tehdy prozíravé třeba si ponechat při územní reformě skutečně tu oddělenou politickou státní správu od té územní samosprávy, což někdy bývá vnitru předhazováno, proč jsme nevyjmuli všechny obce. No protože ty státy, které to udělali, ty ten model smíšený, spojený, nemají. To znamená, je tam oddělena skutečně ta linie politické státní správy a té územní samosprávy. A tam, kde ta územní samospráva se chová skutečně jako územní samospráva a nevykonává žádné agendy pro stát, tak tam taková výjimka možná je a je celkem i legitimní a je na místě. Druhá kategorie jsou správci či zpracovatelé, jejichž hlavní činnost spočívá v tom, že zpracovávají rozsáhlé, pravidelně, systematicky osobní údaje. To je druhá kategorie. To můžou být i některé subjekty veřejného sektoru, i některé a samozřejmě subjekty sektoru soukromého. No a třetí kategorie jsou správci či zpracovatelé, kteří nakládají nebo zpracovávají zvláštní kategorie osobních údajů, to jsou ty citlivé údaje o osobním zdravotním stavu, typicky nemocnice, zdravotnická zařízení a podobně. Jiné obecní právnické osoby pověřence mít nemusí. To znamená například běžné spolky nebo technická správa komunikací, městské knihovny a podobně. Byla taky velká debata, jestli každá instituce musí mít. Ne, nemusí, pokud nespadne pod některou z těchto tří před chvíli mnou uvedených kategorií. Tak. Když se podíváte na ten web ministerstva vnitra,
tak jsme tam dali i takovou novinku, checkbot. Checkbot GDPR, to znamená, zadáte dotaz a vypadne vám z tohoto systému v podstatě prefabrikovaná odpověď na vámi zadaný dotaz, což umožňuje intenzivnější komunikaci s těmi, z kterých se GDPR dotýká. Ministerstvo vnitra udělalo takovou roadshow, která se v podstatě spustila začátkem dubna pro jednotlivé obce. Víme, že už je to naplněné téměř na 100%, je těžké se tam dostat, ale tak, jak budeme vlastními silami ta jednotlivá školení po krajích absolvovat, tak ještě potom samozřejmě budeme pokračovat i po té, co bude GDPR v platné, to znamená i po 25. květnu. Začalo se v Pardubicích minulý týden a na Vysočině, zítra je Ústecký kraj, poté ve středu Jihomoravský a tak dále, to znamená, jde to velmi, velmi rychle. A pak speciální školení na spisovou službu. A tam, pokud jsou zde starostové, bych velice doporučoval, aby zaměstnance svých úřadů na toto školení vyslali, protože to bývá skutečně hodně přínosné i pro nás zjistit, jak vlastně funguje spisová služba v praxi. Tak, nebudeme vydávat žádnou knižní brožuru, protože samozřejmě tak, jak se budou měnit metodiky Evropské unie toho výboru VP29, což je takový výbor, který zřídilo GDPR, ten by měl koordinovat obecně odpovědi na ochranu osobních údajů pro všechny členské státy Evropské unie, tak se i ty metodiky na stránkách vnitra budou postupně lišit. V detailech je zítra speciální blok ministerstva vnitra od 9 hodin v malém sále, kde budou vystupovat už na konkrétní dotazy nebo na konkrétní témata zaměstnanci ministerstva vnitra, takže bezesporu i tam na všetečné dotazy, které budete chtít položit, bude prostor. Děkuji za pozornost. Děkuji Petrovi Mlsnovi.